Čau, jak se máte? Dneska je čtvrtek 2. dubna 2020 a protože jsem úplně vyprodaný, tak se mi podařilo sehnat aspoň pár Britů narychlo. Teď hned jich víc nebylo, takže jako těžký nedostatek, ale budou, takže žádný strach a podíváme se na to. Tak tady jsou nějaký highway, nějaký skyway. Dvakrát tam je citeková nabíječka MX50, protože už jsou taky vyprodaný. Tady je, než to bude vidět, asi ne. Tak, chvíličku. Tak. Tady jsou s inovovaným softwarem CTEK Battery Sense. Taky jsou vyprodaný, zůstane mi jenom jeden, protože na jeden čeká už asi týden zákazník. Nebo respektive oni byli, ale byli s tím starým firmwarem, teď je tam novej a už nemám ani s tím starým, jo. A nově se mi podařilo ukořistit 45, ty mám 3. A 55, jo. Takže kdo by chtěl nějakou menší britku, už je. Ve Skyway platí, že nejmenší je 52. Tam mi přišla jenom jedna, ale tam myslím ještě jednu mám, takže uvidíme. Teď prostě těch baterek je o něco míň, no. Takže klasický. Změříme napětí, co bude potřeba, dobijeme, i když pravda je taková, že u Britu se mi ještě nestalo, že bych musel nabíjet baterky po dodání. Nicméně nikdy neříkej nikdy, takže stejně to musíme přeměřit. Ahoj, jak se máte? Zdravím vás u dalšího vlogu. Touhle dobou už jsem chtěl mít natočených spoustu videí, které by vám něco ukázali nebo něco dali. Počítal jsem s tím, že skončí sezóna a bude trošku volněji vždycky mimo sezónu, jo, a budou se moct točit jakoby v pohodě videa. No, bohužel situace je taková, že aktuálně se prodává víc baterek než v zimě, jo. Já jsem úplně totálně vyprodaný. Čekám už minimálně týden na kamion z Exidu. Poslední termín měl být, že dorazí příští pondělí, to znamená 2., 3., 4., 5., 6. 6. teďkom dubna 2020 a schválně se můžete podívat, vám tady ukážu na prodejně, jak to tady vypadá. Dneska došly nějaký britky, to máte taky ve videu, jo, přišlo jich jenom pár taky a takhle nějak to tady aktuálně vypadá, jo. Vůbec žádný exitky, nic, všechno vyprodaný, jo. Už se mají doobjednával exiky, taky byly vyprodaný, prostě úplně všechno se vyprodalo, jo. Dneska přišly nějaký ty Brity, no hnedka jdou nějaký zase pryč, jo, takže zase tady bude prd. Excely, nic, start stopový, to je zbytek, jo, prostě nic, úplně vykradeno. Nabíječky od Exidu byly 3, dvě už jsou prodaný, nebo respektive jedna, druhá odchází dneska. Zůstane jedna,
Takže kdo bude chtít nabíječku od Exidu co nejdřív, protože se mi je objednávala, nejsou. Opět nejsou. Další budou za měsíc. Takže, jak si říká, kdo zaváhá, nežere. A stojá na Exidky prázdnej, jo. Tohle jsou baterky, dneska, co si objednal tady servis v Brně, který si pro ně za chvilku přijede. Jo, to je taková objednávka pro autoservis, tak na jeden měsíc, jo. Nic jako nenormálního, bohužel, teď je taková situace, že ty baterky nejsou. Schválně se můžete podívat, co tady má. Má tady nějaký Varty Silver, ty říkal, že je nechce prodávat, že jsou s nima problémy, ale že prostě někteří lidi to chcou, nenechají si to vymluvit, tak že to mají mít, takže tomu servisi taky mi řekl. A tady jsou Britky, Highway 75, 72, dole je nějaká prémiovka. Tady je EBčko jedno, EB455, jo, Brity EFBčkový, Exitky, prémiovky, nějaký zbytek, co mi tady zůstal, tak jsem mu dal, a Brity AGMka. Jo, takže tak. No. Takže můžete vidět, že situace není vůbec veselá. Vůbec bych nečekal, že teďkom na začátku dubna bude jako těžký nedostatek baterek. Jo. Někteří samozřejmě mají baterky, prodejci, to jsou takový ti, co jich mají hodně naskladněných, pak jim tam leží ty ležáky, jo, nějaký ty starší kusy a tak. Teďkom s těma Exitkama i s těma Britama jsem to trošku podcenil, si přiznám, jako. Vůbec jsem jako nečekal, že se jich prodá tak hrozně moc. Jo, já jsem v podstatě během 14 dní jsem kompletně vyprodal prodejnu. Jo. Měl jsem tady nějakých, já nevím, přes 400 kusů baterek. Kompletně vyprodaný. Jediný, čeho je dostatek, tak samozřejmě baterek, kterých se prodává málo. To znamená, Varty, ty jsou úplně bez problémů. Máme na skladě ještě, jo, ve skladu jsou Varty. Těch je dost, je úplně v pohodě. Banerek je taky dost, jo. Vlastně baterky, co se neprodávají, tak těch je dost. A baterky, které lidi chcou, tak teďkom nejsou, nebo respektive budou zase, jo. Říkám, Exide dojde v pondělí, takže to v pohodě jakoby vykryjeme, a Brit přišel dneska, bohužel, jenom pár baterek a z toho ještě půlka půjde hnedka pryč. Takže tam je to horší, nicméně v průběhu příštího týdne, asi někdy ke konci, by měly být další, jo, takže to nějak asi jako vykryjeme, přežijeme. No, ale nabíječky Exide, ty se prodávají hodně a už minule jsem jich objednal, nevím, myslím, že 5 jsem jich objednal, přišly 3. Jo, před tím měsícem nebo kdy. A teď jsem zase chtěl doobjednávat, jo. Už jsem jich chtěl objednat 10, protože spousta lidí se ptá, co a jak. Jo, takže předpokládám, že teďkom začnou trošku nakupat nabíječky, protože je potřeba teď, když spousta lidí nejezdí, nabíjet. Ale bohužel zase nejsou a řekli mi, že by měly být snad za 3-4 týdny, než za měsíc. Jo. Takže zůstala jedna poslední, takže kdo o ní přemýšlí, neváhejte. Je tam fakt poslední kus a budou další snad za měsíc teda. No a další věc, co samozřejmě se začaly množit teď, v podstatě tenhle týden se začaly množit reklamace. Lidi volají, že jim nestartuje auto a chcou samozřejmě reklamovat baterku. Jo. A když se těch lidí zeptám, co je za problém nebo něco, tak v podstatě 99% z nich mi řeklo, že jim prostě nestartuje auto. Jo. Před měsícem jelo, když s ním jeli naposledy před měsícem, takže jelo a teďko nejede. Říkám, no, tak to je jasný, že jo, máte
většina z těch reklamací nebo všechny budou vybitý baterky, jo. Protože ta baterka se samo vybíjí, samozřejmě má nějaký vnitřní odpor, už přirozený, sama se vybíjí, auto něco bere, jo, něco malinko, některý berou víc ty auta, jo, takže za měsíc neježdění je jako úplně v pohodě, že ta baterka se vybije, takže to auto nastartujete, jo. No a samozřejmě lidi se divijou, jo. Teď hádajou se, no dobře, ale ta baterka je rok stará. Říkám, no ale co to má jako společného s tím, že je rok stará? Když ta baterka je prostě jenom vybitá, jo. Říkám, samozřejmě, jestli je moc vybitá a je dlouho v tom stavu, může se stát, že ta baterka umřela, jako jo, na sulfataci, protože při nízkém napětím to jde fakt jako hodně rychle. Jo, a většina lidí to prostě nepochopí, jo, prostě, no dobře, ale to auto, když jsem s ní naposledy jel, tak bez problémů startovalo. A teď po měsíci nic, hej, to já to prostě nedokážu pochopit, jo, jako že ty lidi, nevím, jestli jsou tak natvrdlí, nebo jestli je to tak těžký, jakoby, jako na pochopení, že ta baterka se sama jako vytříská za měsíc v tom autě. Jo, ne u všech samozřejmě, jo, může tam být nějaká, já neříkám, že jako nějaká reklamace není oprávněná nebo něco, to určitě ne, jo, ale někteří prostě to nedokážou pochopit, jako že by se, i když byla úplně vybitá, takže by jako po roce umřela, jo. Říkám, no bohužel, ale jako jestli tam bude sulfatace jako prase, tak nás s tím všichni výrobci baterek pošlou do háje, jo, protože sulfatace prostě není chyba výrobce, jo. Problém samozřejmě může být, když koupíte baterku ze sulfatací, to už je druhá věc, jo, ale to asi není aktuální téma jakoby k řešení, jo. Spíš jde o to, co jsem ti chtěl říct, že když teďkom nejezdíte, kontrolujte napětí, jestli nemáte multimetr nebo něco, tak preventivně dejte prostě tu baterku na nabíječku, jo. Jak si už zbytečně buď zničíte, anebo ji uberete dost na životnosti, když tam bude nějaká ne tak hrozná sulfatace, aby to úplně zabilo, ale zbytečně si tím uberete kapacitu startovací proud, zkratíte životnost, úplně zbytečně, jo. Takže měřte, dobíjejte a všichni teďkom, co volali v podstatě na reklamace, jako těch lidí nebylo nějak moc, jo. Bylo jich asi kolem 10, jo. Ale jak říkám, všechno byly prostě stejný scénáře, jo, prostě, že dlouho nejeli a teď to prostě nestartuje, tak teď budeme reklamovat baterku. To prostě, oh, nevím, co na to říct, no slušně. Všem jsem samozřejmě řekl, že jestli chcou, tak to, ať to samozřejmě pošlou na reklamaci, že s tím není vůbec žádný problém, ale že si myslím, jo, prostě, že ta baterka je v uvozovkách jenom hodně vybitá. Takže všem jsem doporučil, ať to před posláním ještě k nám semka na reklamaci dá na nabíječku. A když to nepomůže ta nabíječka, tak samozřejmě ať to pošlou na reklamaci, nicméně už jeden pán z nich mi říkal, že to nabíjel a baterka měla potom měsíci, měla 11,6, jo. A on, že to dá na nabíječku, nevím teda na jakou, myslím, že má nějakou tu lidlovskou, jo. A říkal, že to bylo během půl hodiny jako nabitý a auto stejně nastartovalo, jo. Tak mu říkám, že samozřejmě během půl hodiny se to nenabije, že to je nesmysl, jo, a že bude problém buď teda v nabíječce, anebo je problém v baterce, jo. A opět ten stejný samý scénář, jo. Proč může být problém v baterce? No, že říkám, nemusí to být tím, ale pravděpodobně to bude tím, že v baterce už je tak velká sulfatace, že se ta baterka ani nechce nabít, jo? No a furt ta stejná písnička dokola. Jak to, když ta baterka je půl roku, rok, rok a půl, dva roky stará? Prostě to tak je, no, tak jako ty baterky dneska takový jsou, jo? Pokud se o ně nestaráte a vybijete ju tohle hluboký vybití nebo funguje dlouhodobě podvybitá, tak prostě ta sulfatace se tam tvoří a
jako nikdo s tím nic neudělá, jo, je to pouze na těch uživatelích, aby se o to starali. Já vím, že samozřejmě někdo bydlí v paneláku a tak, já to dokážu pochopit, jo. Já taky bydlím aktuálně v paneláku, že jo, v Brně, jo, a že jo, já s tím třeba nemám problém, jakoby vidět baterku, zanést to, nabít, být třeba do toho paneláku, já s tím nemám problém, ale chápu, že třeba pro plno lidí to je, jako oprus to je 100%, to by asi každého otravovalo, jo. Pro někoho to je možná problém, protože plno lidí nemá nářadí, nebo to neumí ho vymontovat, jo, prostě cokoliv, to je jedno. Jo, takže dokážu pochopit, že pro někoho je to komplikovaný, jo. Nicméně ty autobaterky se dneska tak jakoby, že chovají, jo, že strašně rychle jakoby sulfátují v tom podvybitým nebo vybitým stavu. A ani já, ani výrobce s tím nic jakoby neuděláme. Jo. Dřív ty baterky tak nesulfátovaly, ale zase byly dolívací. Jo. A dneska paradoxně taková doba, že baterky jsou bezúdržbový, nebo se říká, že jsou bezúdržbový, ale jak jste určitě ode mě už hodněkrát slyšeli, jsou bezúdržbový jenom v tom, že se nemusí dolívat destilovaná voda. Nicméně o ty baterky se dneska musíte starat daleko víc, než kdy jindy. Jo. Jednak ta technologie kalcium, což mají dneska v podstatě všechny baterky do osobních aut, tak je prostě taková, že to sice zaručuje to jakoby strašně nízký odpařování toho elektrolitu, nicméně ta sulfatace tam je jako opravdu rychlá. To je její obrovská nevýhoda té baterky, jo, nebo těch baterek. A dřív bylo méně elektriky v autech, auta dobíjeli tak, jak mají dobíjet, že jo, nebo jo. Dneska jsou inteligentní dobíjení, start-stopy, nesmysly, jo, vlastně samý trápení a bohužel všechno se dneska dělá tak, abyste se o tom jakoby museli co nejméně starat. Nicméně baterka je taky bezúdržbová, někde píšou absolutně bezúdržbová, jo, to je takovej žoás, ty vole, to kdo napsal, tak tomu mi dal facku přes celou hubu, jo. Prostě o tu baterku se musíte starat, jo, to starání je v uvozovkách jenom v tom, že ho musíte dobíjet, jo, měřit napětí a dobíjet, jo, jako samozřejmě je to jakoby starost navíc, práce navíc, jo. Pro některé ty lidi, jak jsem říkal, je to určitě komplikace, jo, tak takovým lidem já samozřejmě nabízím, že když jsou naši zákazníci, jo, takže to může dovést semka, nechat tady auto, nechat tady baterku, já mu to nabiju, jo. Nebo můžu přijet k němu, jo, můžu mu tu baterku vymontovat, odvést si ji sem, odvést mu zpátky, jo. Samozřejmě, že jo, nějaký čas to zabere i nějaký benzín a tak, takže něco to jakoby stát musí, jo. Že to nejde dělat jakoby zadarmo, jakože jo, někam pojedu vymontovat baterku, odvezu semka, nabiju a tak. To prostě zkrátka jednoduše zadarmo nejde, jo. Ale nebo těm lidem můžu půjčit nabíječku, jo. Chápu, že někdo nechce dát 2 litry za nabíječku, jo. Nějakým způsobem vždycky to jde jakoby vyřešit, jo. Většinou nejvíc řvou ty lidi, prostě to se jim nechce to řešit a prostě kašlou na to, jo. Tak to prostě je, bohužel, jo. Takže teďkom ještě, že jo, teď se bude stát, určitě budou stát auta další 3 týdny, nebo jak dlouho, určitě si myslím, že ten stav, jaký je teďkom, že bude trvat ještě tak měsíc. Takže pak budou další lidi volat, psát, jo. Stěžovací, jo, a teď to slyším, jo, Varta je šmejt, Banner je šmejt, Exide je šmejt, už to nikdy nekoupím, jo, ale tyhle případy nejsou ve většině daný tou baterkou, ale prostě tím, že se na tu baterku zapomněl nebo něco. No a ty lidi, kteří budou stát 2 měsíce a nebudou jezdit a dobíjet, no, tak ty budou mít baterku pravděpodobně KO na výměnu, nehledě na stáří, jo. Nemusí být, určitě se najde jakoby pár kousků, který půjde jakože oživit, nabít a budou fungovat ještě třeba nějaké pátek, jo. Ale spousta jich bude na vyhození,
Takže to zase budou lidi nadávat, jo. Takže jak jsem říkal, dobíjejte, kontrolujte napětí a úplně jakoby nejlepší rada tady v tomhle asi je, když, že jo, protože plno lidí to nechce sledovat, to napětí a takový, jo. Tak si prostě pořídit třeba ten CETEK Battery Sense, jo, na to už chci taky zestříhat video, taky mi to trvá hrozně dlouho, ale prostě teď je tolik práce, že nic jiného nestíhám, jo, a tady z těch videí nemám ani korunu, takže prostě to všechno ostatní, co mi vydělává, tak musí mít přednost tady před videama. Použijete CETEK Battery Sense, jo, nemusíte ani odevřít kapotu, nic, prostě si pustíte v telefonu aplikaci, připojíte se, hnedka vidíte napětí. Když to napětí je hodně nízký, myslím, že někde kolem 12, ježišmarja, 12, 12, 12, 2, něco takového, kdy už to je fakt jakože hodně velká krizovka, tak vám vyskočí, když máte u té aplikace, se jmenuje, myslím, CETEK baterie nebo tak nějaká, nevím teď, jak se ta aplikace jmenuje přesně, a máte u ní povolený práva, že vám může dávat jakoby nějaké jako oznámení na displeji telefonu, to se týká Androidu, tak vám vyskočí hláška, jakože upozornění, že máte vybitou baterku, že byste uměli na nabíječku. Jo. To je určitě super pro lidi, kteří nechcou chodit s multimetrem a měřit a dělat takové věci. Jo. Takže to je všecko. Dobíjejte, měřte a mějte se fajn. Čau. Ale bych zapomněl, dostal jsem bojový úkol. Psal mi jeden tatínek, že se na mě dívá jeho syn místo pohádek. Dobře, takže tímto bych chtěl pozdravit Jarouška, ahoj. A dívej se dál a sleduj moje videa. Čau.